Jelikož opakování je matka moudrosti a značka Nickel a Carpras se těší daleko větší popularitě rok od roku, tak je právě na Kajovi Niklovi, aby nám představil novinky Nickel a Carpras na další sezonu. Kajo, zdravím tě při dnešním tvým prvním vstupu. Ahoj Leoši, zdravím diváky, krásné odpoledne. Jak jsi se vyspal na dnešek? Bylo to včera pro tebe náročný ten den, jako zabezpečit celý chod vlastně toho vysílacího dne, protože se fyzicky starý nebyl, ale dělala se asi tak tisíc věcí najednou, aby prostě hosti dorážili tak, jak mají a bylo to organizačně náročný? Aby to taky diváci viděli z našeho pohledu, jaký to vlastně je tady. Ta celá tahle akce je organizačně hodně náročná. Ono je fajn sedět na druhé straně, dívat se na to, ale za tímhle projektem je hodně moc práce úsilí. Tím, že to jsou živý vstupy, musí všechno být prostě fakt perfektně připravený. A je tam spoustu úkolů, které ty lidi nevidějí. Ale tím, že je to druhý ročník, odladili jsme si v prvním ročníku nějaké věci, a kluci skvěle prostě už to všechno připravili, tak. Náročný to bylo stejně, ale méně jakoby stresu. I jsem si víc užíval těch náštěv, i jsem se rád koukal po chvilkách prostě na ty, ty jednotlivé vstupy. Nemohl jsem se třeba podívat na celý, ale, ale aspoň na čas, aby jsem nasál tu jejich jakoby, by, tu osobnost, co, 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 říká a vlastně všichni, všichni byli skvělí. I dneska jsem si ráno díval na kluky chvíli mladý, Teď na Martina, paráda. Jo, na tebe, líbí se mi to. Já musím ze svého pohledu říct, že když tak sleduju vlastně lidi, které máš kolem sebe v týmu, jo, ať jsou to zavěstanci nebo lidi, kapraři, kteří vlastně jsou navenek vidět, jo, tak ty máš prostě obrovskou výhodu toho, že tady máš super lidi kolem sebe protože ty lidi dělají věci sami od sebe, aniž bys jim třeba o to řekl. Jo, a jako šéfovi se ti nebojí oponovat svým názorem a tam se zase promítná ta tvoje pokora, ta skromnost, že ty třeba i dáš na ten jejich názor. Samozřejmě, ty jsi šéf, někdy musíš rozhodnout, nebude to takhle, ale ty kluci dokážou argumentovat a přivést na to, že vlastně by to mohlo být jinak, než tak, jak chceš ty. Jo. A to je si myslím, že v dnešní době hrozně cená, cená věc, jo, najít lidi, kteří jenom nečekají na to, aby mohli odejít z práce, ale že dělají věci navíc. Mm. Jo. A jsou to, jo, Péťa s Radkem, jo, to vidíš. Radek ráno, my jsme spali všichni, všichni tady, a Radek první cesta ráno byla, jo, s koupelny rovnou k počítači, všechno to nastavit, aby měl čas, aby měl jistotu, že to v 10 hodin všechno bude perfektně nachystaný a připravené. To jsou věci, které si za peníze prostě nekoupíš. Ta lojalita vůči tvojí firmě a vůči tvojí osobě, je neuvěřitelná. No, ale tady fakt musím s pokorou poděkovat, jako osudu, že mám kolem sebe tyhle ty lidi. Jsem za to strašně vděčný, protože bez nich by nebyli tam, kde jsme. Jsou to ty přímí zaměstnanci, ale jsou to i ty kluci na rybách. Ten, ten tým, ty, ty, ty spolupracovníci, ty jsou, ty jsou prostě taky bezvadný. A všechno se to prostě uh, propojuje. Kluci mají často dobrý proti argumenty, někdy s něčím prostě přijdu a tak jako pomalinku začnu a někdy úplně prostě opa gravina to ne. A poslechnu je. opravdu uh, často dávám na jejich rady a, a vlastně o všem se radíme, takže Není to jenom moje rozhodnutí, je to rozhodnutí, rozhodnutí celého týmu a a uh, takhle tady je prostě nastavený a, a potom, když si všichni odsouhlasíme, že, že, že jo, najdeme nějakou cestu, tak, uh, tak se prostě tím uvíráme. Uh -huh. um, já u tebe na té politice vidím to, jak ty vlastně koukáš hrozně do budoucna, jak si vychováváš další generaci, ať rybářů nebo spolupracovníků. Jo? Když si vzpomenu, kdy vlastně, když Jumbo, Jumbo u tebe začínal jako náctiletý chlapec a no, kde no. dneska je? Díky tobě, protože prošlo to těma rukama a do dneska, do dneška, do dnešní doby spolu spolupracujete. A ta samá cesta čeká třeba kluky, kteří tady byli dneska hned ráno jako prvního, protože já jsem v nich viděl neskutečný potenciál. Ty kluci jsou úplně někde jinde, jako když <coughs> veme, že jim je 19 roku, Teď, teď maturujou, tak jsem na ně taky samozřejmě apeloval, protože vzdělání je nejcennější věc, kterou ti nikdo nikdy nevezme. A přesně jsem si vzpomněl na tvůj myšlenku, kterou si kdysi na podporu mládeže těm dětem se snažil štípit. Říká, mějte dobrý vzdělání, když budete mít dobrý vzdělání, budete mít lepší práci, dobrý peníze, tak abyste si mohli užívat rybařinu. Mm. Tohle to často opakuju, že si tam dám ten vstup, že chodí noví a noví kluci na podporu mládeže. Takže tady na to nezapomínám a opravdu se mi několikrát stalo, že přišli rodiče a řekli Karle, my vám děkujeme. To, co my jim říkáme furt, tak to tako ignorovali, ale vy jste jim to řekl a oni začali prostě vyšlapovat. A to je úplně úžasný. A pak se s nich formují prostě takovýhle uh, borci a hrozně mě baví uh, právě sledovat, jak z těch náctiletejch rostou ty osobnosti a uh, vidíme to už teda Honza Dadák, samozřejmě, prostě úžasná kariéra, <coughs> začínal nás Honza Hubka, prostě v Tropiku, taky, taky se neskutečně vypracoval uh, byli, a jsou tam prostě další jména, tak uh, je to hezky. Někdy mě to třeba jako zabolí, že uh, jsou a odejdou, ale chápu to, že mají jinou nabídku, uh, <coughs> kterou, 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 kterou musí prostě vzít ale to neznamená, že bych se na ně jakoby rozlobil. Dnes jsme prostě s obou a ze všema vlastně jsme, jsme přátelé a jsem vlastně za to jakoby, jakoby rád. No. no. ale když se vrátím k těm mladákům, jako tak ty jsou, ty jsou teda zběsí. to vidíš, že to jsou 19-letí hřebci, prostě splašený, rozběsnění, on prostě během vůdnů se splaší a jdu do Francie tady, jo. Jo, to, to, to takový ten fakt nastřelili nastřel, to prostě, jedu v 19 letech, jako ty dneska přemýšlíš, že si plánuješ to 2-3 měsíce dopředu a typuješ revíry a tak dále a tak dále a oni jsou teda jako, já jsem jim říkal potom, když jsme, když jsme dohovořili v živém, v živým vstupu, tak jsem jim říkal, říkal, vedle vás bych chytat nechtěl, byste mě zjančili. Takových je, je tam víc a třeba zase za rok dáme prostor jiným mladým, protože my když jsme dávali hosty dohromady, tak se mi právě líbilo dát tam ty mladý, protože musíme, musíme, vnímat i ty jejich názory, ono se to všechno samozřejmě mění a každá generace na všechno pohlíží jinak, takže proč si neposlechnout prostě jejich názor. A byl to perfektní vstup, líbili se mi kluci. Ve 14.15 až 14.25 tady v tom stupu budeme mít možnost projet i nějaké otázky na Karla Nikla a zkusil bych se zaměřit, vážení diváci, na to včerejší podvodní video, nebo ten vodní svět, podvodní svět Karla Nikla. Takže tady k tomu tématu nám můžete psát nějaké připomínky a dotazy, protože to byla věc, která mě hrozně, hrozně oslnila, takže bychom se potom společně třeba divákům povědovali a něco bychom jim zodpověděli. Kájo, nicméně máme tady připravený no, novinky Nikl a Karpras. Na to. Jdeme na to. Začneme řadou krmení čili píš. Co máme na chystánu? nový boilies, super kombinace. My jsme vlastně spojili dvě příchutě, chutě, který mají kapři rádi. To už se jakoby další dobu ví broskev kapru z nějakýho důvodu, prostě imponuje. Čili uh, zase jako ta chuť, taky prostě víme, že je to super. Takže uh, ta myšlenka spojit tyhle věci dohromady uh, už se zrodila před nějakými časy, ale letos jsme to teda konečně dali dohromady. A je tady nový boilies plus celá ta, uh, celá ta řada, co k tomu patří: pasty, pelety, uh, boostery, dipy a tak dále. Tehle ten boilies je koncipovaný hlavně na jarní až podzimní chytání. Ptají se rybáři, jestli je to do studené vody. No, doporučuju to teda třeba od těch 10 stupňů vejš. Když by s tím chtěl jít na ryby teď, tak bych šáhnul po Atrak Hookers, což je rozpustná záležitost nebo po menších popkách. Tehle ten boilies je víc utažený, a je to z důvodu toho, že jsme chtěli mít nabídce, bolí se tady trošku víc vydrží v létě, když je fakt hodně teplá voda, v laby nebo prostě na revír, kdy je větší aktivita bílé ryby. Takže mm, to, tenhle bojlí sumí, ale když potom na něj najedou kapři, tak díky té vůni a díky té chuti ho prostě pěkně přijímá a to povedená věc. Co všechno obsahuje řada krmení, čili píč? Uh, samozřejmě základ jsou boilízy, uh, k tomu popky, boostry, pasty, uh, pelety, toto je nejzákladnější a myslím si, že jsem na nic esence, takže to je cel celá ta rodina, jak, jak je, my jsme zvyklí, když vyjedeme s novou řadou, tak k tomu děláme i všechny ty doplňky, protože každý ten doplněk rybář potřebuje na, na, na něco. Zeptám se, tahle ta řada krmení čili píč už je dneska k na e-shopu a na kamenní prodejně? Ano, uh, prodej byl spuštěn, myslím, minulý týden, takže je na e-shopu už je i na mnoha prodejnách. Viděl jsem, že, že obchodníci už se ho taky kupovali. Takže když uh, zákazníci si to budou chtít koupit na prodejně, kde, je, kde mají naše produkty a ještě by to tam nebylo, tak věřím, že když jenom řeknu tomu obchodníkovi: Vy tady ještě nemáte Chili Peach, objednejte to pro nás, tak věřím, že ten obchodník mu to objedná. Za chviličku to prostě bude i tam. Mm -hmm. další, další plánovanou novinkou jsou boostry Lumix? Lumix je. Novinka, my už jsme ho dali do nabídky v loňské sezóně, ale je to novinka na letošní rok. A Lumix, teda musím říct, že to je věc, se kterou jsem strašně spokojený. Je to, je to vlastně jakoby booster, ale s kouřícím efektem. No, když kápneš do vody, tak to dělá neskutečný zákal, buď to červený nebo takový e, žluto-zelený. A my jsme začali točit seriál aktivně položená, a v tomhle seriálu já učím rybáře, jak rychle, efektivně během pár hodin nachytat co největší množství kaprů. Ale jedno, jak je jedno, jaký spíš je to zaměřený na, na, na menší, ale samozřejmě dej se na to nachytat i uh, velký kapři. A tam ten Lumix hraje obrovskou roli, protože uh, PVAčka naplněný peletama nebo nebo mixem, metodmixem, vždycky zakapávám tím Lumixem. A uh, když jsme točili čtyři uh, díly, tak se, tak se mi nestalo, aby jsem aby prostě nechyt žádného kapra, jo, až bychom museli jít znova. Vždycky to zafungovalo a čím víc ten, čím víc ten Lumix používám na těch rybách, prokrmuju si a pro, provoňuji ten sloupec vody a na dně, tak vidím, jak ty ryby na to perfektně reagují, najíždějí k tomu a, a za mě hodně, hodně povedená záležitost. Jsou moc za to rád, že tohle máme v nabídce. Včera jsme se bavili společně o tom, že některé produkty již v tvé nabídce nebo v vaší nabídce už nikdy neuvidíme, ale stále je tam jedna, jedna věc, která tam myslím patří, patřit bude a Myslím, si mezi rybáři hrozně oblíbený boilies, To bylo Full Signal, nebo to je Full Signal. A vy jste začali vyvíjet už před rokem a půl, myslím, tuším, foodové popky. Mm -hmm. Přesně tak. Food Signal food je boilies, ve kterém je nula esenci. Je to jenom na bázi přírodních mouček a atraktorů. A popky nejdou udělat uh, tak, aby uh, dobře voněly, když tam přidám všechny ty moučky. Kdybych tam přidal do popek všechny ty moučky, tak by ta popka byla těžká a neplavala by. Takže jsme dlouho hledali správnou vhodnou esenci, kterou jsme teda potom uh, našli a ta se přidala do těch popek, takže jsme doplnili tu rodinu i o popky. Mají takovou nenápadnou barvu, takovou šedo hnědou, a je to z toho důvodu, že je to zaměřený na, na velký, opatrnější kapry takže není to taková ta bílá, oranžová, jak bývá zvykem. Zkušený kapraři, dobrý kapraři, když si k tomu čuchnou, tak je to hodně osloví. My jsme z toho hodně nadšený, z té essence, že uvažujeme, že bychom do budoucna možná udělali i nějaký bolí s touhle esencí, protože to jako asi hodně povedlo. Byli jsme z toho nejvíc nadšený, když jsme to tady v tom malém studiu otevřeli. <laughs> Přesně, nebudu to otvírat, protože když se to jenom tady otevře, tak se tady zhorší prostředí. <laughs> další, další chystanou věcí, která už je teď v portfoliu u Karla Nikla, je Ready PVA gigantika máme to tady před sebou na stole PVAčka uh, jsou uh, hodně populární mezi mezi rybáři uh, je to způsobený tím, že jak ubejvá prostě všem, všem čas tak se nechtějí zabývat výrobou těch PVAček, jsme minulý rok měli v nabídce Devil, kryl a klasický pstruhový pelety ale na žádost na žádost zákazníků, který hodně chytají Gigantiku, tak jsme teda Přidali ještě tady, ten, tady tu příchuť, takže máme PVAčka s peletkami 3 mm příchutí Gigantica. V tuhle chvíli opustíme značku Niklo uh -huh. a půjdeme se pověrovat značce Carpras. Jak už jsem na začátku zmínil, ta značka se těší daleko větší a větší oblíbě roku od roku. A postupem času zjišťuju, že komponenty a věci od Karprasu má ve svých bižutích téměř každý kaprař K.O. Máme tady první věc, na kterou se těším, kterou si 100% pořídím, protože mě samotný zajímá, jak se ta šňůrka bude chovat. Je to šňůrka Stripte. Mm -hmm. Popiš nám, prosím, její vlastnosti a jaký je rozdíl mezi klasickou stripičskou a tímhle stripte. Takže už stripexka je hodně populární šňůrka, hodně používaná. Je to díky vnitřnímu vláknu, který je hodně pevný a přitom tenký. A je to stahovačka a má velmi příjemný povrch. I když je to stužená šňůrka, tak je velice měkká. A strip T má úplně stejný vnitřní vlákna, který máme prostě vyzkoušený, a akorát ten povrch, který je na té šňůrce, tak to T znamená tungsten. A kdo neví, tak tungsten je v podstatě plastický olovo, tungstenový, anebo je to materiál, který je hodně těžký. Tak to řeknu správně. Tungsten je prostě materiál, který je hodně těžký, a on je přidaný. Do, do té povrchové úpravy a díky tomu tahle ta šňůrka se potápí. Jo? Většina Drtivá většina šňůrek, když si ji hodíš na hladinu, tak plave. A když, da, když si uděláš návazec, nahodíš, nedáš si tam broček, tak se ti udělá prostě taková vlnka, ale když použiješ stripte, nedáš tam nic, tak ona si hezky natáhne a pěkně si lehne na to. Takže to je její prostě obrovská přednost. Napadá, A. Mě, napadá mě hned jedna věc, když se vrátím k tvým montážím. Většinou se, nebo 90% rybářů používá vždycky jenom jeden broček. Používal si ty někdo, nebo někdo z tvého týmu třeba na ten návazec 2 až 3 broky, tak aby opravdu tu šňůrku přilepil úplně na dno? Ale ne broček, ale uh, tankstenový, uh, sinkersky se tomu prostě říká. Jo? Broček se dává za háček, ten těžší, který má třeba 1 gram. Ale aby si zatížil pak tu šňůrku, tak stačí dát zase tankstenový bobek, sinkersku, aby si právě tu šňůrku dal dolů. Já jsem ale určitě zkoušel si jak vždycky jak, zkouším, dávat víc bročků na, na, na tu montáž, že by se mi to nějak osvědčilo nemůžu říct, takže, takže většinou používám prostě klasiku ten jeden, žádnej anebo prostě jeden. Napadlo tě třeba někdy zkusit udělat kombinovaný návazec z vody s olověný šňůrky, kombinace s nějakou měkkou šňůrkou? Já taky myslím, že jsem to kdysi zkoušel. A jaký určitě, byl přísledek? Určitě ne nějak extra pozitivní, protože by jsme to hodně, hodně prostě učili rybáře, ale jelikož jsme neviděli nějaký extra velký rozdíl, tak byl to jeden z mnoha pokusů ale neujalo se to, takže, takže prostě no, to nepoužíváme. Ještě k té striptéce chci říct, že uh, tahle ta šňůrka uh, je nejtenčí ve svý libráži. Jo, takže když si vezmu šňůrky jiný, 15, 25, tak když se, na ně, když se prostě na ně člověk podívá, tak jsou fakt mnohem tenčí než, než ty jiný. To je taky jako do, do, docela důležitý, protože všechno, co je uh, pro tu rybu menší, tenčí, tak je úspěšnější, funkční. Pojďme na další nový produkt z mezi, nebo v rodině Carpras. Je to ochrana proti rakům, který se jmenuje Rapid. Rapidka. Tak, Rapidka <těk> je mnoho let v nabídce Carpras, ale do letošního roku jsme ty Rapidky měli, že byly uzavřený. Tahle ta nová repětka má v sobě spoustu dírek je perforovaná. A díky tomu, když se ta repětka použije na bolíz, tak pomocí těch dírek se pořád hodně uvolňují esence a je to pro tu rybu přitažlivější, než když je to celo, celo prostě uzavřený. Určitě to doporučuju mít pořád ve výbavě, i když to. Ne, nemusíš hned použít, protože nikdy nevíš, kam se dostaneš, anebo najednou zjistíš, že je strašná aktivita bílý ryby, anebo dojedeš na revír, kde je hodně raků, sumečků, a v tomhle případě ta repitka ti je hodně zefektivní, možná někdy konce i zachrání to, že nachytáš víc kaprů. funguje to tak, že si vezmeš kuličku bolízu, odstřihneš si kousek té repitky, nasadíš to na bolíz, píchnu na to bolí jehlu, dám to do horké vody, během sekundy se mi to smrští, obalí to celou, vlastně celý ten boilies, hodíš to do vody, ten boilies maličko nabopná a z těch dírek, jako, jak to vypadá to potom jako takový ježeček, je to hrozně, je to hrozně hezký. A díky té repice ty bílé ryby nedokážou rozbít nebo o, okousat ten boilies a vydrží tam čekat na toho kapra. Má to i druhou funkci a to je, že já pomocí té repitky si z jakýhokoliv bojlízu udělám vlastně hardhookersku. Dneska jsou hardhookersky populární právě díky tomuhle problému, aby kapraři, kteří chtějí dlouho čekat na záběr, potřebujou, jsou ochotny čekat dlouho na záběr, potřebují tam mít nástrahu den nebo i dva dny, tak když víte, že ten boilies tam prostě nevydrží, že se trošku rozpustí, ta bílá ryba ho začne pomaličku ozobávat, tak já použiju repitku a vlastně vytvořím si hádu která mi prodlouží až třeba i o 24 hodin nebo i víc. Pro lepší práci při přípravě návazců je tady novinka, která se jmenuje Rictray a je to magnetický tácek? Uh -huh. Tak, tohle je ten krásný pomocníček. Je to takovýhle mini stoleček, tácek spíš, který se vejde do většiny klasických karialek nebo batohů. Ten tácek má tady v rohách čtyři magnety. Ty magnety slouží k tomu, že já si tohle ten tácek dám prostě takhle, takhle na kolena, dám se tam háčky, obratlíky, kroužky a další, další drobnosti, nikde se mi to prostě nepovoluje na zemi, tak jak to, jak to všichni známe, všechno to mám tady a ty drobné věci si dám na ty magnety, takže i když trošku do toho kopnu nebo rychle to hám tak, tak, mi to prostě nespadne. Dělám si na tom montáže, je to takový stoleček právě na přípravu těhle těch drobných montáží. Velice, pom velice praktický pomocník. Následující no tebou Prezentovaný produkt si myslím, že si najde velkou oblibu mezi rybáři. A to je držák na návazce. Rekrek. Takže to je tady ta záležitost. O, magnetická destička, tu si dám zvenku bivaku, přicvaknu a vlastně o, vytvořím si držák, takovou poličku na návazce, vevnitř bivaku. A já vždycky, jak jsem samozřejmě na návazce, měl jsem to takhle různě na zemi, vedle, vedle postely, ale teď, když mám tohle, tak se všechny ty návazce, návazce dávám sem. Někdy součástí tohohle toho držáčku je i háček, který je tady, tady uvnitř. Já si ho nacvaknu takhle, takže někdy si to můžu dát i třeba na kbelíček nebo na nějakou hranu venku a zase si tam hezky prostě nandám ty montáže, takže to je perfektní věc. Čas se nám neúprostně krátí. Máme tu další poslední dvě novinky. To jsou hotový návazce kombirigy A vlastce Total Crossline Cast a Total Crossline V2. Můžeš vám je prosím ještě představit? Mm. Vlasce jsme zařadili do nabídky minulý, minulý rok. Máme tam Crossline M2, který má menší průtažnost, je určený na, na vyvážky, na, na komplikovanější vody, co se týče terénu, na labe třeba, nebo když se to tahá přes lavice. A druhý vlasec je Crossline Cast nahazovací. Ten se stává více a víc populárnější pro svoje velice On je, on je velice hladký a dobře se odmotává při uh, náhozu z, z navijáku, takže je, je to speciál na, na hody. Uh, my jsme ten kást měli v návinu 300 metrů protože jsme si mysleli, že budou lidi používat mělké cívky, ale je dost rybářů, kteří prostě nemají mělké cívky, používají uh, furty hluboký, tak jsme udělali uh, i 1200 metrový náviny, aby si to chlapi mohli prostě hezky celý navinout. Dá se použít i na vyvážku samozřejmě, je tam trošku větší průtažnost, ale bez problémů se dá použít i na vyvážku. Jedna ze stálic, kterou máte několik let už nabídce, jsou hotový uh, návace kombirigy. Mm -hmm. z, čeho, z čeho, jsou sestavený tyhle ty konkrétní no, my, vlastně my, bychom si vlastně mohli, my si mohli udělat už takový uh, uh, už takovou upoutávku na přednášku, která bude dneska následovat a to je výroba uh, kombirigu a je to teda uh, kombinovan, kombinovaný návazec z fluorkarbonu ze stiflingu uh, z, tenký, z tenký, pletenky Máme to teda i v už takhle připravený pro rybáře, kteří zase nemají čas si to dělat nebo si to chtějí naučit, tak si poprvé nakoupěj a je tam jenom bojlý vlas, jediný co si musí upravit, že je tady dostatečně boj, dlouhý bojlý vlas a ten si zkrátě, jestli chtějí chytat na jednu kuličku, na dvě kuličky, to je jediný co musí udělat, to zvládne úplně každý, takže to je novinka mezi, kom, mezi ready montážema. Máme do konce minuty. Kájo, viděl jsem na stole, máš tam uh, zapalovače s logem uh, tvé firmy a logem Carpras. Jsou, uh, jsou tady, dva. Takže Niklo a Carpras. Zapalovač je pro mě uh, minulý rok jako z... Samozřejmě ne novinka, to zná každý, ale už takových pomoc, uh, pomocník, bez kterého už bych na ryby nejel, protože tohle jsou tryskový zapalovače. A já hodně používám bait braid, hodně pracuji se smršťovačkama, kde potřebuju prostě nahřívat a nebo zatavovat. A když jsem na rybách a trošku fouká, nemusím foukat, jen trošku fouká, tak jsem klasickým zapalovačem, nemám šanci, furt se někde prostě schovávám, že jo? Takže jsem si pořídil tryskový zapalovač a od té doby mám klid. Tenhle ten triskový zapalováč má výhodu, že může být jakýkoliv vítr, vy prostě si to rychle zatavíte nebo smrštěvačku se nahřeju a nemusím se někde, někde trápit. Jeho výhoda je, že ve větru teda vydrží, nevýhoda je, že díky tomu v té velké spotřebě plynu vydrží asi 40 až 50 krát zapálení, tak vozím sebou ještě i náhradní náplň, tuhletu 90mm mililitrovou, kterou máme taky v nabídce. A když mi dojde prostě mm, plyn, tak si to tam píchnu, naplním a zase můžu pracovat. Hlavně tenhle plamen u těle těch zapalovačů je daleko přesnější, že si zatalíš přesně to, co potřebuješ a nepoškodíš si třeba šňůrku a nebo, nebo další komponenty na návazci. Vážení diváci, my se teď společně půjdeme podívat na přednášku Karla Nikla, jak na kombi, kombirigy a po té přednášce se sem vrátíme a zodpovíme nějaké další otázky vámi zaslané. Takže hezkou podívanou.